Vítám vás u nového videa. Dnes tu pro vás mám měsíční shrnutí nebyly novinkový mix. Byla oznámena nová série lidská Chloe Pei, která začíná s výrobou 6. série. Jeremy Zak v příběhu stále ukazuje tvorbu písní a soundtracku pro film. Stále můžeme vidět, jak milostné a neskutečné jsou. Třeba tahle píseň s názvem Stranger Together. On Animation Studios na svém Instagramu odhalilo nové scény z filmu. Nezávislá hudební francouzská společnost Grove D. Musiker 2020D odhalí již brzy nové klipy z filmu. První pohled na výrobu posledních dvou finálních epizod 5. série, konkrétně epizod 25 Konformace a epizoda 26 Rekreace. Byly spuštěny 3 nové oficiální kanály Miracles, což je polský, ukrajinský, korejský. No nevím jak vy, ale byl bych i pro ten český. Švýcarská televizní stanice RTS obnoví vysílání 5. série po velikonočních svátcích. Datum zatím není oznámeno, bude to někdy ke konci dubna. Epizoda 13 Migrace a 14 Výsměch jdou 16. března o 9 hodin ráno ve francouzském dubbingu na TF1 TVOU živě na mém Twitchi. Takový spoiler obrázek z poslední speciální epizody Watching and Dreaming, neboli sleduj a sním, z svýho domu 3. série. Kracenat odhalil oficiální popis poslední speciální epizody Watching and Dreaming, sleduj a sním, z svýho domu 3. série. Tato epizoda vyjde 9. dubna o 3.25 ráno a živě v tu dobu na mém Twitchi. Osud vroucích ostrovů spočívá na bedrech člověka, prokleté čarodějnice a malého krále. Toto je vše. Pokud vidíte další informace, dávajte je videí či novinkovém Instagramu. V příštím videu se podíváme, jaké speciální epizody nás ještě čekají a co v nich můžeme očekávat. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.